To je, o čem tento film je. Díváte na strašidelný dům. Je to kde duch a kočka pitbull. Oni zmínou srdce pekán. Protože Miss Hadopeti měla hrozně zkušenosti, když s nima vyrůstala. A Felice je jeden z tím kamenů. Nikdy nechodstě do toho domu. Nebudu vás pomění do kůže. Jsem byla já jako kotě. Já a můj kamarád byli jsme se vždycky kvůli. Kolem nás bylo hodně kůžat, ale oni byli vždycky život byl dokonalý. Až do doby jsme šeloši nehodě na autě. Jsem byla úplně sama. Ale pár hodině později objevila se kamarádka holka. Teď jsme byli kamarádi a bydlíme si spolu. Ona řekla, že jedu, říkala mi Shadow Kitty.